Zde vlkají ty hvězdy. Dost moře, to hluboké moře. Dost moře, létající ptáčky. Dost moře, mě a taky tebe. 4. Prší, jak celé je, kam koníčky pojedeme na luka, až kukačka zaplakala, kukačko, nechutej, má panenko, neplakej. Poděkujte Sirovi, že se tak obětoval. Uděláme vám spoustu bitev, jdeme hrálo, my přivedeme a celou táborovku vyhrajeme. Super!